Já nemůžu najít. Jo. Dělejte, už je máte! Jedem! Chyť nějakou rybu! Tady je to nejhorší, jsem musel čekat, ty vole, než doleze, ty vole, ten kokot přede mnou, ty vole. To jsem byl nasraný, fakt mě tady zdrželo, ty vole. A on se prcal nahoře, ty vole. Fakt jo. Jo. Jedem, pájo, běžíme! Luky, pojď! Lezte nahoře! Luky, tlačte je! Že jsem pokapal už hlavu. Není, jedem! Zhluboka decháme. Tlačte! Ale ještě má sílu se smát, tak to je v pohodě. Leni, dobrý je to! Jedem, Leni. Vydejchej! Tlačte je, už je máte! Pojďte! Nebojte, to! Jedu! Po dvou Leni, klidně! Zapozuj! Jo? A Leni, pozu! Hoď pozu! Dobrý je to! Ještě Luky. Jste měli uhnout, ty vole, silnějšímu týmu, vole. Luky, pojď! Jedem, Luky. Dejkej, tady máš odpočinek, tlačte je, vole, tady už je máte. Leni, ukaž se mi. Luky, koukni. Dobrý. Tady se můžete vydejchat. Dělejte, kluci, musíte je pustit, ty vole. Taky zdržování. Slabší pouští, silnější, oni čekají. No, to se to těžko pouští asi. Stejně vás dají. Pěkně, Léňo, jako na stěně. Tak. Takujte, Sezora. Jděte. Potrně, poté. Pojďte na Pavla, on to vydrží. Potrně, ale otoč to Luky. Jo, toď se. Tak jo, pojďte. Šup, Leni. Jedem, Luky.